Krásný dobrý den, opět vás zdravím z knihovny Václava Čtvrtka v Jičíně. A dneska bych vám ráda představila pana spisovatele Miloše Kratochvíla. Protože jestli ho ještě neznáte, tak si tohle jméno určitě zapamatujte. Všechny jeho knížky vás budou ohromně bavit. Píše zábavně, vesele a většinou jsou to příběhy o klucích, kteří udělají nějaký průšvih. Jedna z takových knížek je třeba knížka Prázdniny blbce číslo 13. Je to o klukovi, kterému se úplně na konci školního roku nevyvedlo přinést domů hezké vysvědčení. A co to všechno způsobí, si můžete přečíst tady v téhle knížce. Úžasná knížka je i Modrý poťouch. Tohle je totiž poťouch, tady je nakreslený. A je také velmi zábavná, vtipná, veselá, s úžasnými ilustracemi. Miloš Kratochvíl nepíše jenom příběhy, takzvaně beletry, tím cizím slovem, ale píše i básničky, cizím slovem poezii. A jedna ze skvělých sbírek je knížka, která se jmenuje Pes nám spadla. Ano, slyšíte správně, pes. Miloš Kratochvíl nejenom, že napsal tyhle knížky, napsal jich i spoustu dalších, jenom je zrovna třeba teď nemám na půjčovně. A ráda bych vám představila knížku, která se jmenuje Puntikáři. Je to ze série knížek Pachatele dobrých skutků, je to první díl. Je to knížka o klucích, kteří by vždycky rádi udělali nějaký dobrý skutek, ale místo toho je z toho strašný průšvih. Proto ti pachatelé dobrých skutků. No a i když je knihovna zavřená, vy si tuhletu knížku můžete půjčit online, jako e-knihu z našeho online katalogu. Jediné, co potřebujete, je být našimi registrovanými čtenáři a zřídit si online konto čtenáře. Poté si jenom kliknete na vypůjčit knížku online a stáhnete si ji do svých mobilů nebo tabletů. Já vám do popisku dám návod, jak to udělat a budu se na vás těšit, až se někdy uvidíme naživo.